Vážení přátelé, sledující na Instagramu nebo kamkoliv, kam se tohle video dostane. Já jsem dlouho přemýšlel, jestli něco takového natočit a nakonec jsem dospěl k závěru, že jo. Že by to možná mohlo být inspirativní a motivační. Videa tohoto typu na sociální sítě nepřidávám, nedělám nic takového. Vlastně to bude poprvé. Možná jste si všimli, že jsem před nějakou dobou na Instagram dával příspěvek do příběhu o malé holčičce Peťance, která má 2 roky a bojuje s poměrně vážným onemocněním a potřebuje pomoc. Možná by se dalo namítat, že takových příběhů je ve světě nebo v naší kotlině tisíce, možná 10 000, možná 100 000, možná miliony. A i já z vlastní zkušenosti vím, že je. Protože mi téměř denně chodí spousta žádostí o to, abych sdílel různé nadační příspěvky nebo sbírky pro nemocné děti nebo dospělé. Tenhle příběh je v něčem výjimečný a já zkusím poměrně v rychlosti, abych vás dlouho nenudil a nezdržoval, protože přeci jen asi jste zvyklí u mě na trochu jiný způsob vyjadřování nebo na trochu jiný styl obsahu. Tenhle příběh je výjimečný v tom, protože mě na něj upozornil můj kolega z divadla. Záměrně nebudu v tomto videu nikoho moc jmenovat, protože nevím, jestli by si to třeba přál nebo ne. Tak prostě kolega z divadla mě oslovil, jestli by bylo možné tuto sbírku, tuto konkrétní sbírku, která je na Peťanku, nebo pro Peťanku, sdílet na Instagramu. Já jsem to udělal a když jsem se posléze dozvěděl, o jakou částku se žádá rodiče této holčičky, o jakou částku žádají na vlastně podpůrnou pomoc při rehabilitaci, tak jsem se tak zarazil a říkal jsem si, 100 000 korun, o které tyto rodiče žádají, aby mohli pomoct své dceři, přece nejsou zas tak astronomická částka. No a napadla mě konkrétní věc, konkrétní krok. S těmito rodičemi malé holčičky jsem se spojil a nabídl jsem jim, že bych rád veškeré tyto peníze, o které žádají, jim dal. A domluvili jsme se. Chtěl bych jenom říct, že tohle video nedělám proto, aby se toho chytlo nějaké médium a snažilo mě nějak dehonestovat, že se zviditelňuji. Není to tak, přátelé? Už delší dobu spolupracuju s různými nadacemi nebo příspěvkovými organizacemi nebo různými uskupeními, které se zabývají například onkologicky nemocnými dětmi, ale nechci o tom nikde moc mluvit, protože vím, jak dvojsečné tohle může být. Ale proč to říkám? Já jsem se jako fyzická osoba, jako soukromý člověk, jako člověk, ne jako herec, ne jako veřejně známá osobnost, ale jako člověk rozhodl, že jim tyto peníze dám bez nároku na cokoliv, aby mohli své dceři pomoct. Možná někteří z vás, kteří tady jsou, jste taky rodiče. A já jsem taky otec a je pro mě velmi komplikované si představit, že by se něco takového dělo právě mojí dceři. Tohle video vzniká proto, velmi těžko se mi o tom mluví, protože samozřejmě někde vzadu pořád mám to, že to může působit dost divně nebo nabubřele, to, co teď dělám, ale opravdu bych byl rád, kdybyste věřili tomu, že můj záměr je vysoce čistý. Video vzniká proto, aby inspirovalo. Pokud, přátelé, kdekoliv uvidíte sbírku na dítě, na dospělého, na nemocného člověka, na člověka v tísni nebo někoho, koho prostě potřebuje pomoct, a pakliže si o té sbírce zjistíte dostatek informací na to, aby se pro vás stala autentickou, opravdovou, skutečnou a nezaměnitelnou. A pakliže víte, že můžete pomoct, udělejte to. Protože nikdy nemůžete vědět, kdy tu pomoc budete potřebovat třeba vy nebo
váš blízký. Bylo pro mě velmi náročné takovéhle video udělat, je to poprvé a věřím, že se to potká s pochopením a opravdu s tím záměrem, který jsem chtěl. Taky bych chtěl říct, že tohle video nemá nikoho nabádat, že musí pomáhat nebo že to musí dělat. Já si samozřejmě dostatečně uvědomuji, že ne každý si to může dovolit, ne každý je v situaci, kdy může něco takového udělat. Ale pakliže máte ve svém okolí někoho, o kom víte, že může pomoct, prosím, zkuste ho s tím obeznámit. Tento konkrétní příběh má pozitivní tečku. S rodičemi od malé Peťky jsme se dohodli a celá částka, o kterou žádají, jim bude předána. Rozhodl jsem se tak dobrovolně, sám a nestojí za mnou vůbec žádná organizace ani nic takového. Tento čin by neměl být zištný a není zištný. Je to jenom proto, že cítím, že to tak je správně. Mějte se fajn. Mějte se hezky a věřím, že se brzo vidíme třeba v divadle, nebo v kině, nebo na koncertě. Mějte se krásně, ať se vám daří a hezké prázdniny přeju. Ahoj.